No. Takže dobrý den, dámy a pánové. Vítejte na mém kanále. Já jsem Gravy, budu natáčet, ano, budu převážně natáčet herní, ale to jste snad přečetli, a jestli jste si to nepřečetli, tak si to přečtěte. Ano. A ještě taky, tak co? Tak budeme převážně natáčet Minecraft, Roblox, já nevím, Schedule 1, kdo zná, a nevím, jste mě slyšeli. A můžete podpořit Vertix 555 a je to můj kámoš, takže měl takový stejný styl ikonky, takže snad pochopíte. A já nebudu nějak prodlužovat, takže doufám, že se vám videjko líbilo. Nic jsme tady nehráli, ale chápete. Doufám, že se vám bude líbit, co budu natáčet, když tak prostě napište, když se vám to nebude líbit, lajky nemusíte dávat, samozřejmě nikdy vás nenutím, ale to podpoření by podpoření by vždycky bylo lepší než nepodpoření, takže asi zatím čau.